jsme šli vyzvednout známí, který tam se najdou. A už se nevyrážíme. Já jsem chtěla říct, že to je tak první, co natáčím v obchodě, protože můžu, proto nikdo není. Ne jako doslova, ale prostě chápeme se. Vidíte to, prostě je to prázdno. Jako asi to nějaký kamery jsou, ale koukejte na to. To je prázdný obchod, jsem v životě nebyla. Takže mám takový sluneční brýle a teď u nás byl takový malinký kochňátko, takový malinký. A bylo to strašně hezké. Podívejte se na to, to je úplně krásný. Tam jsou další kačenky, prostě my jsme šli a viděli jsme takový strašně roztomilý úplně kačenky, jako fakt úplně malá dětko, takový malinký a bylo to strašně roztomilý. Akorát jsem jako by to fotila a potom až odcházela, tak jsem to začala točit, takže nemáte moc hezký záběr. Ups. Ne, oni nepřišla. Karamel a latte. Takže vidíte krásně za mnou. Jo. Takový tady je super, ale když jdete dolů a jsou nějaký vlnky zrovna, tak vám to je pocať. A je to v pohodě. Jdem na šutr. A já čekači. No tak zabuď nejde. Takže takhle nějak, to je celá hezky, nikdo není mraček, tady tohleto. Takže tady máme bazének. Ještě budeme třeba 4 hodiny. Už to teda jako nefílem v autě, ale jo. Každopádně potom třeba